barevné tepelné čerpadlo. Pokud vybíráme kvalitní tepelné čerpadlo s ověřenou dlouhou životností a ne nějaký asijský šunt nebo upravenou klimatizaci, byť i pod drahou značkou, pomlčka nálepkou prodávanou, které rychle vyhodíme, musíme počítat s tím, že tepelné čerpadlo bude s námi bydlet v domě dlouhé roky. Tedy, má-li nám něco sloužit dlouhé roky, musíme asi dbát na tyto vlastnosti. Za A. Spotřeba elektřiny, neboli účinnost tepelného čerpadla, za B. Hlučnost, za C. Nenáročnost na servis a dostupnost servisu, za D. V neposlední řadě estetika, že budete se na to do smrti koukat. Možná se smějete, nebo divíte, nebo nevěříte. Dnes se pod názvem tepelné čerpadlo opravdu prodává kde co, ani značka neznamená vždy kvalitu. Kupujete-li tepelné čerpadlo kvůli úsporám, spotřeba elektřiny asi bude pro vás důležitá. Volala mi nedávno paní, pořídila si kvalitní tepelné čerpadlo na dotaci vzduch voda, mělo SVT kód, je zařazeno do kotlíkových dotací. Na dvoře dělalo strašný randál, sousedé si stěžovali a mělo větší spotřebu elektřiny než elektrokotel, protože pořád otávalo. Když si stěžovala, jednatel firmy slíbil, že přijede a odpojí elektrické topné spirály. Přijel, zjistil, že elektrické topné spirály odpojit nejdou a odpojil jen elektrické spirály v boileru. A matka investorky, která v domě bydlela, byla pak měsíc bez teplé vody. A to bylo tak asi všechno, co se s tím dalo udělat. Protože mnoha asijská tepelná čerpadla neumí ani ohřev vody do boileru. Dělají jen předehřev, ohřev vody do boileru pak dělají elektrické spirály. Provoz takového tepelného čerpadla se pak logicky prodraží. Tady vidíte ještě problémovější tepelné čerpadlo. Západní Slovensko, střední Pováží. Developer kupoval 4 tepelná čerpadla pro 4 domky. Aby ušetřil pár drobných, což developeři umí, odmítnul kvalitu od člověka, co montuje perfektní tepelná čerpadla 20 let, a vzal levné značkové tepelné čerpadlo důvěryhodného nadnárodního výrobce vzduch voda. Tepelné čerpadlo byla drahá značka, špičková, mělo estetiku, cena byla dobrá, ale tepelné čerpadlo změnilo barvu celého rodinného domku. Ani ne po 3 měsících od instalace vyhořelo. V oblasti tepelných čerpadel platí, že ne všechno, co je drahé a značkové, je i kvalitní. Naopak, drazí značkoví výrobci často dokupují levné asijské výrobky pro doplnění sortimentu a prodávají jako značkové. Tato metoda však generuje nejvyšší zisk. V Asii koupí za 2, cenu dají 100, slevu 50 a zákazník je velmi spokojen, dostal dobrou cenu. No a tady už vidíte jinou kvalitu. Zde vidíte špičkové tepelné čerpadlo vzduch voda na Zlínsku, barevné. Český výrobek, proto si můžete diktovat výbavu. Barvu lze objednat podle barvy fasády, tedy RAL kódu. Investor vybral tmavší odstín, počítá s tím, že to mírně vybledne. Nebo chce mít tón v tónu, to byl hit v 80. letech. Jde o to, že bylo nutno řešit umístění venkovního výparníku na dvoře na zámkové dlažbě vedle studny, tak, aby kondenzát neznehodnotil studnu. Tepelné čerpadlo je split, tedy dělené tepelné čerpadlo. Venku jen výparník, v domě tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlo je investor 5 až 17 kW, tedy mění otáčky a výkon. Neboli regulace nastaví výkon tepelného čerpadla v oblasti nejvyšší účinnosti. Nastavení tepelného čerpadla zajišťuje prostorový terminál v obýváku, který přímo programuje tepelné čerpadlo, není to tedy obyčejný termostat. Tepelné čerpadlo si tak samo nastaví optimální otopové křivky v závislosti na venkovním počasí. Tedy jde o autoadaptabilní regulaci. Tepelné čerpadlo se zareguluje samo. Invertorová tepelná čerpadla nemají proudový náraz, postačuje jim proto menší a levnější přípojka elektřiny. Tepelné čerpadlo zajišťuje i plný ohřev vody do boileru bez elektrického dohřevu. V domě je i moderní dřevoplynový kotel 3. třídy Werner. Topení i teplovodu lze řešit i dřevem, třeba v tuhé zimě nebo při případném výpadku elektřiny. Kotelna má tedy charakteristiky preperství, soběstačnost, nezávislost. Kotelna je připravena ještě pro montáž teplovních solárních kolektorů. Ty by zajistili TUV, teploužitkovou vodu, jaro, léto, podzim zadarmo. Tepelné čerpadlo se pořizuje bez dotace. Hlučnost tepelného čerpadla, to býval u tepelných čerpadel vzduch voda vždy problém. Tepelné čerpadlo v domě neslyšíte. Venku je hlučnost taktéž velice nízká. Tepelné čerpadlo má velké nízkootáčkové ventilátory. Ty mají maximálně 400 otáček, nikoli v 2900 jako běžné ventilátory. Navíc mají aerodynamicky řešenou odtokovou hranu vrtule, takzvané sový křídlo. Nedochází tak k produkci aerodynamického hluku. Servis. Tepelné čerpadlo je napojeno přes internet přímo na dispečink.
Je zde tedy trvalý dohled výrobce, který se neplatí, je zdarma. Diagnostika tepelného čerpadla je přes internet. Záruka na celé tepelné čerpadlo je 7 let, tedy nejen na kompresor. Diagnostika přes internet šetří peníze nejen zákazníkovi, ale i montážní firmě. Tepelné čerpadlo má plnou diagnostiku chladivového okruhu. Montáž, jak vidíte, jde o dělené tepelné čerpadlo, tedy venku je výparník, to je ta krabice z vrtulí, a v domě je tepelné čerpadlo, prováděla odborná chladírenská firma www.masterenergy.cz. Její pracovníci mají výuční chladírenské listy, jsou to tedy skuteční odborníci. Nikoliv vyškolení za 2 hodiny někde, aby dostali razítko. Chodili do učiliště. Již 22 let servisují různé značky tepelných čerpadel, mají tedy přehled a zkušenosti, včetně potřebného vybavení a všech potřebných oprávnění, včetně oprávnění k otvírání chladivových okruhů. Servis provádějí řešením opravy nevýměnným způsobem. Výměnný způsob opravy většinou poskytují firmy, které nemají odborníky na opravu. A to se může zákazníkovi velmi prodražit. Místo opravy mu prodají další tepelné čerpadlo. Pro srovnání, velké zkušené nadnárodní firmy mají servis poněkud pro zákazníky drahý a nevýhodný, nedělají chlaďařinu. Provedou jen výměnu Kalten modulu v ceně 6000 euro u výkonu tepelného čerpadla 28 kW. Tak to nabídli i na firmní tepelné čerpadlo v Rožnově a pracovníci www.masterenergy místo toho provedli odbornou opravu s použitím originálních náhradních dílů za 50 000 korun. A to je dnes rozdíl u stejného servisního zásahu, stejné opravy, pomalu 4-násobný. A to bylo, tyto ceny byly před 10 lety. Zjistili jsme ale, že minulý týden na stejném tepelném čerpadle, které původní majitel prodal, tentokrát servis výměnným způsobem provedli. Jen už ten Kalten modul asi nebude stát 6000 euro, ale asi více. Nový majitel toho tepelného čerpadla nás totiž dodatečně kontaktoval, zda mu na tom starém Kalten modulu nevyměníme kompresor, že prý to děláme. Tedy stále používají servis výměnným způsobem, což je možná výhodné a snadné pro výrobce, ale velmi drahé pro zákazníka. To je, jako by vám na autě měnili celý motor místo výměny spojky nebo výměny oleje. Jak vidíte, při nákupu tepelného čerpadla nenakupujete jen značku, ale nakupujete technický výrobek s technickými parametry a servisním zázemím. Tedy zkušenosti montážní firmy nakupujete samozřejmě. Tepelné čerpadlo není výrobek, není to nákup rohlíku v Tesku. Tepelné čerpadlo je dílo. Přejeme vám šťastnou ruku při volbě dodavatele.